Jak se stal z jogy velký biznis zneužívající jogu k velkým ziskům? A nesmí se Indové všem těm kozím, kávovým a karaoke jogám? Hostem DVTV je jedna z nejznámějších českých lektorek jogy Zuzana Klingrová. Vítejte. Dobrý den. Tak třeba snake yoga? Had se vám otočí při józe kolem těla, obtáčí se tam kolem krku, aby se zbavila fobí? Nepopadají se Indové za břicha? Já myslím, že určitě ano, že je to dohání ke smíchu a myslím si, že už dlouhou dobu, že to začalo už Bikram jogou, která se může dneska zdát, že je populární a že vlastně je součástí nějaký jogové tradice, ale já při svých studiích jsem se často potkávala ne s názvem Bikram yoga, ale McDonald yoga. V Indii. Mm-hmm, takže z toho dělají legraci a s tou tradicí jogovou to nemá nic společného. Nemá vůbec nic. Kdy se tohle z jogy na západě stalo? Já jsem začínala studovat v Americe někde v roce 2007 a tam to nebylo ještě tak cítit, ale už tam byly náznaky právě toho, že vlastně yoga může být velkým zdrojem financí, že to je velmi rychle se rozvíjející odvětví průmyslu, které může přinést velké zisky. A myslím si, že tomu trochu přispěly firmy, jako je třeba Lululemon, která vyrábí sportovní oblečení, která začala vlastně přinášet ty trendy, vzít si legíny, odejít v tom do práce a vlastně dát tím najevo světu, že já jsem vlastně jako jogín, já jsem něco víc. Tam podle mě začal ten zlom a samozřejmě tomu hodně pomohl v roce 2012 vznik Instagramu a vlastně popularizace jógy skrze Instagram a fotky na pláži. Když zmiňujete ta čísla, tak ano, v roce 2017 byla jóga čtvrté nejrychleji se rozvíjející odvětví průmyslu ve Spojených státech amerických s obratem 170 miliard dolarů. Je tedy jóga na západě dnes především a hlavně biznis? Určitě. Určitě můžete se setkat s tím, že slovo yoga je napsáno na džuse. Tak vidíme kozí jogu. Můžete vidět, že yoga skutečně se objevuje na oblečení, na drincích, na doplňcích stravy a to číslo, které jste zmiňovala, tak skutečně v sobě zahrnuje nejenom lekce jogy, jogové retreaty, ale všechny věci, které na jogu nutně potřebujete. Tak u zlata hopsají po těch cvičících? Je to tak. Jaký to má smysl? Žádný vůbec? Vůbec žádný. No. Je to v podstatě je proti tomu, co yoga říká, protože proto, aby člověk mohl se posouvat a rozvíjet a vlastně procházet tím procesem vnitřní transformace, tak pátý stupeň v Patanjaliho yoga sutrách zmiňuje pratyaharu, což je otáčení smyslů směrem dovnitř. Nevím, jak vám to dovolí to kůzle. Spíš si myslím, že to spíš vás vytahuje z vlastního těla. Vnímáte, co ta koza na vás dělá, místo toho, abyste se soustředila na sebe, sama na sebe. Ještě chudák kůzle, úplný artista tady. Je to úsměvný. Jaké nejbizarnější typy jógy byste vy mohla jmenovat? Určitě nově vznikající karaoke yoga. Všechny coffee yogi, beer yoga, wine yoga. Myslím si, že to opravdu s jogou nemá vůbec nic společného. Tak karaoke yogi, tam budete zpívat? Žádný z nich, tedy z těch nových typů, vám není ničem blízký? Jsou to všechno nesmysly? Já si myslím, že 99,9% je nesmysl. Čím pro vás yoga je? Yoga je životní styl. Je to vlastně cesta k nalezení toho svého opravdového já, toho spojení sám se sebou v přítomném okamžiku a nepomůže vám k tomu ani pivo, ani zpívání. Je to cesta sebepoznání. Dá se tedy yoga vůbec v úzovkách umět? Já si myslím, že si ji učíte celý život, protože často, když učím, tak vidím, že ty lidi jsou tam přítomní, že vnímají to, co říkám, že praktikují to, co po nich člověk chce, lektor chce, ale tím podvědomím tam nejsou. A to je právě to, co vlastně se učíme. Být přítomnosti jak vědomě, tak podvědomě a vlastně hledat to, co je hluboko v nás uložených, to, co si potřebujeme zpracovat. Otevírají se nám ta traumata, která jsme si prožili a samozřejmě se učíme poznávat naučené vzorce chování, které je potřeba měnit a myslím si, že k tomu vám nepomůže snake yoga.